co tady dělal? Neudělal nám ostudu projektu? Ne. Jaké to pro vás bylo, když vás někdo stínoval vlastně, otravoval každý den, psal u vás? Já nevím, já jsem to tak moc nevšímal, teda jako bylo to příjemný docela takový, když jsem si říkal, jestli se to vlastně může bavit, že to je taková vlastně nuda, že by dělal takový celkem obyčejný věci, obyčejných 14 dní. Tak jsem se bál, že to nebude moc bavit, ale nezlobil, nezýval, většinou neutíkal. Mně se to líbilo. Lami, byla to nuda? Právě že ne, vlastně pan ministr to vidí, jakože vlastně z jeho pohledu, tak vlastně on to vlastně zažívá každý den, že a pro nás prostě to byla příležitost. Takhle pro mě teda. To byla veliká příležitost, že jsem prostě mohl sledovat a prostě podíval jsem se na místo, kde se normálně prostě jsem to ani nepodíval v podstatě. A hlavně jsem si cenil toho, že vlastně od začátku pan ministr prostě mě pustil k těm věcem, že jsem prostě se účastnil těch jednání, těch porad. Takže mě jako takhle držel stranou a jak jsem prostě i psal v blogu, tak jakože to vypadalo, že prostě se choval tak, jak kdybych tam prostě nebyl, nebo jak kdybych byl prostě dlouholetou součástí týmu, takže v tom jsem to strašně cenil a byl jsem za to moc rád, takže bych chtěl ještě jednou poděkovat panu ministrovi za to. Tak to se rád dostalo.